Ahoj, dneska se podíváme, jak pracovat s umělou inteligencí a vygenerovat si obrázek nebo upravit svůj obrázek, pár blbůstek s tím a podíváme se dneska na aplikaci Gemini od Google. Tak teďka jak se nám dostaneme, tady na mojí obrazovce vidíte, jak vypadá to rozhraní. Jedna z možností je, že si ve svém prohlížeči dáte takhle plusko a napíšete Gemini, dáte Enter a tadyhle vám skočí Google Gemini. To samý na telefonu. Druhá možnost je, když dám tady plusko a v pravém horním rohu, jestli používáte Google účet a jste přihlášený, tak třeba máte Gmail jako svůj e-mail a tadyhle na těch 9 teček rozkliknete a tady jsou programy od Google, takže tam mám kalendář, disk, Gmail, překladač a tadyhle Gemini. Takže jak se tam můžu dostat. Co pak doporučuji vlevo, dole, tadyhle ozubené kolečko, tak motiv můžete mít světlý, je standardně, anebo tmavý. Ve chvíli, kdy budete používat častěji, třeba se s ním radíte, pomáháte si, tak ten tmavý režim šetří oči. Není to vůbec špatný, ale je to na vkusu. Takže abyste se nedívali, proč vy to máte světlý a to mám tmavý, takže vypadá to takhle. Kdo, nebo možná už jste většina z vás zkoušeli se na něco ptát, toho ty umělé inteligence nebo to Gemini, tohle je vlastně konkurence pro ChatGPT, ale je to od Google. Já teďka tady nebudu trénovat dotazy, kdy se ho na něco budu ptát, co se jak kdy stalo. Mnoho lidí to používá tak, že se zeptá, já nevím, kdy skončila druhá světová válka. Ale to je vlastně jako googlování, tak by to mělo být, byste měli dát nějaký úkol, něco sepsat, něco vytvořit, něco udělat. My teďka, v čem je to Gemini nebo Gemini, jak chcete, v čem je silný nebo dobrý, je generování obrázků. Když si tady hledáte nástroje, dáte obrázky, takže chci generovat obrázek. A mám tady u toho takový malý banánek, to znamená, že to používá aktuální model Nano Banana, který já používám ve svých automatizacích. Na to udělám jiný video, kdy já ukazuju v N8N, kdy děláme automatizace na generování obrázku, tak třeba používáme tady ten model Nano Banana. Ale vás to vůbec nemusí zajímat, jaký model tam aktuálně je. Prostě dáte tady obrázky a ten Gemini si s tím poradí. Ale dáváte i ten obrázek, takže teďka aktuálně Nano Banana bych řekl je nejlepší model na generování obrázku. Respektive na úpravu obrázku, protože on už umí fungovat jako Photoshop. Ale teď si zkusíme ty úpravy. Já jsem tady udělal si výřez obrázku z videa, to jsem já, takže uděláme takhle. Tady jsem něco zkoušel, dáme si, buď si ho tam vložíte, anebo dokonce stačí, já použiju také jenom výstřižky. Vezmu výstřižek, dám nový, tak asi vyříznu. Víte, ta kvalita už je poměrně zhoršená, ale vůbec to nevadí. Já teďka ty Gemini mám otevřený 3, tak dáme jeden znova, tadyhle dáme teda obrázky, že chci generovat a dám jenom CTRL a vložím ho tam. Stejně tak bych mohl tady přes to plusko nahrát soubor nebo z disku ho tam kdykoliv přidat, jo. Takže jak kdybych dal přidat z disku, tak mi tady teďka toho nabídne víc, ale mohl bych ho tam stejnou logikou dát, anebo přidat, nahrát soubor například z plochy nebo z počítače. Tak a já jsem teďka zkoušel, dáme si třeba bunda tadyhle Gucci, jo, pojďte se třeba takováhle, dám si vlastně obrázek, tak vidíme, že stojí 2100 euro, já si takhle jenom vyříznu. Jo, ty výstřižky najdete, když dáte tadyhle v hledání a napíšete, začnete psát výstřižky, tak vám to nabídne. Pokud to děláte na mobilu, bude to trošku jinak. Můžete si vzít jakýkoliv obrázek, vložit to tam. Tak a teďka já jsem tam dal 2 obrázky a tohle by někdo mohl dělat ve Photoshopu a nějak se to snaží pospojovat, já to třeba neumím a hlavně to tělo je tady moje vidět jenom kousek. A teďka bych mu napsal, obléč ho do bundy. Takhle jednoduše, hloupě, nějak to nepíšu složitě. A on tím, že jsme dali obrázek, on ví, že má generovat obrázek. Tak uvidíme, jestli se to povede. Občas mám u toho generování obrázku problém, že mu napíše, ano, jasně, dělám ti tady obrázek a nic neudělá. Tak ty mu třeba musíš napsat, neudělal si ten obrázek. Jo, hele, a teďka koukejte, už tady sedím v Gucci bundě za 2100 euro,
takže kdybych měl Instagram, mohl bych si to tam dát, ale jelikož ho nemám, tak si to tam nedám. Tak a víte, že si to vymyslelo i to moje tělo, protože ten původní byl obrázek jenom také malý, jsou vidět vlastně ramena, jenom kousek, tak jak já tady mám ten záběr na ten počítač na stůl, ale on asi, aby vystihnul tu bundu, mu to přišlo líto, tak si dovymyslel i část mého těla, víte, že i ty ruce dal někam jinam, vlastně i trošku jinak sedím, svěsil mi ramena lehce a jsem to já. Jediný u toho Gemini je, že vlastně, když si vygenerujete ten obrázek, tak on vám tadyhle dole, když se podíváte, udělá nějakou tu hvězdičku, to je to logo toho Gemini, kde vlastně on říká, je to obrázek generovaný umělou inteligencí, což by mělo být a mělo by být označeno, pokud byste to používali například na nějakou, nevím, klamavou reklamu, kdybyste mohli zkoušet zneužívat něčeho. Tak a já teďka si tady hledám vpravo nahoře, v rohu vidíte stáhnout a tu fotku jsem si stáhnul. Teď mám staženou, já si ji můžu otevřít, tak a pokud mi tam tato hvězdička vadí a chtěl bych si to dát nevím kam, tak já můžu rovnou tady dát upravit. Dám upravit, to jsem půjde v telefonu, prostě si ji oříznete, takhle to maličko šoupnu, si zde přijdu o ruku, nebo bych to mohl šoupnout takhle, nebyl bych celý a ty hvězdičky bych se zbavil. Samozřejmě jsou lepší nástroje, které to umějí vyčistit, já dám možnost uložit jako kopii, tu původní si nechám, jo. Takže takhle dáme uložit a už bych měl takovouhle fotku, jo. Takže to je poměrně jednoduchý, jak vlastně spojovat fotky. Stejně tak se to dá dělat, já nevím, no zkusíme tu fotku, ještě jestli by dokázal. Teď tam vložíme jako novou. Ono jde pokračovat a furt psát něco udělat. Třeba když se mi tohle to nelíbí, tak bych ještě napsal změň pozadí, že sedí v kanceláři v mrakodrapu, jo. Můžete dělat i překlepy, nevadí mu to, pozná to, umí se s tím poprat, jo. Občas, když s tím obrázkem furt píšete, udělej tohle, tohle změň, tohle šoupni, tak on se pak ztratí a už udělá nějaký nesmysl. Jo, hele, teďka podívejte se, jak už jsme udělali hezkou fotku, to už vypadá trošku zvláštně, ale dejme tomu. Takže sedím v Gucci mikině a sedím v mrakodrapu a makám v teplákovce v kanceláři a nevím, no, je to už trošku poznat, že je to takový divný, ale můžeme si to stáhnout, jo. Ale chtěl jsem říct, že občas mám to, když zase bych tady teďka dal ještě něco změnit, například přidej tam... co bychom tam mohli mít. Zlatý řetěz. Tak vy, když budete furt pokračovat, tak za chvíli se vám to znetvoří. Tak občas je lepší prostě začít od začátku. Vložit tam novou fotku, nebo vložit tu původní a napsat například udělej znova tohle, jo? Jasně, přidal som zlatou řetěz. Zajímavý, že jsem napsal česky přidej tam zlatý řetěz a píše přidal som zlatou řetěz, asi Slováci mají radši zlatý řetězy. Tak stahujeme, takže už tady máme několik fotek, jo, a teďka když bych ho chtěl zase odebrat, tak už to bude blbý, takže skoro lepší jakoby nahrát ten soubor, třeba ten první. To je ještě jiná, co jsem zkoušel, takže nahráme druhý. Tak, to jsem v té teplákovce, jak jsem. A teď bych k tomu... Teď bych k tomu mohl... Protože kdyby mohl pracovat člověk v teplákovce Gucci, ten nebude pracovat v kanceláři. Ten by bude sedět v nějakým drahém autě. Co si dáme, nějaký cabrio, Porsche, ne, to nebude Porsche, to bude Lamborghini, tak, zkusíme, já nevím, jestli to dokáže, já jsem to ani neskoušel, to už jsou taky trošku kraviny, zkusíme tohle,
spíš jako ukazují ty možnosti, že vlastně velmi snadno a docela i ve špatné kvalitě. Jo, vy si můžete vyfotit věc na zemi, nějaké svoje oblečení, tričko opravdu a položit to na zemi nebo ve skříni a pak mu to dát spojit. Tak zkusíme. Takže máme tu moji původní fotku a máme Lambo a uděláme udělej ho, jak řídí, jo? S vámi jsem to zkusil bez záčku a bez čárek, abych vám ukázal, že i úplně hloupě a on toho dost často to pochopí. Samozřejmě vy můžete jít hodně do hloubky a můžete mu napsat udělej ho takhle s pozadím tímhle, je 5 hodin, no tak to se mu moc nepovedlo. To už, jo, víte, tohle už nezvládá, jo. Takže tohle je poměrně hloupý, tedy dost hloupý. Takže my mu trošku pomůžeme, vybereme lepší úhel, tenhle ten úhel. Tohle i vypadá nějaká fotka v saloně. Zkusíme ho znova. Tak. Teď samozřejmě tady využíváme takovouhle geniální technologii na úplně hloupé věci, což není moc dobře, ale zkoušíme si to, hrajeme si to, blbneme, ale dá se to využívat na sofistikované věci. Já to například používám na e-shop, na produkty, kdy můžete velmi snadno spojovat a vytvářet, nebo já tam vkládám logo a další věci. Takže můžete dělat nějaký první testy. Umí to, můžete si oříznout pozadí například. Hele, tohle už vypadá, no, ale nevypadá to jako já, ale dobře. Jo, něco to udělalo. Dejme tomu, jo, ale není to ono. Viděli jste, že tadyhle třeba tohle nevypadalo vůbec špatně. To oblečení mu jde poměrně dobře, to se teda musí nechat. Můžeme ještě zkusit nějaké oblečení. Nebo můžeme zkusit ještě nahrát, mě taky zajímalo, se přiznám, že jsem tohle ty věci netestoval. Abych byl třeba v Římě, jenom napíšu v Římě, uvidíme, jestli mu to jako najde. Což ještě jako skloňování pro něj, ještě jsem napsal malým, jestli má jako dojít. Mohl jsem napsat udělej pozadí, kde sedím v kavárně v Římě a za mnou je vidět Koloseum, nevím, jo. A já jsem napsal jenom v Římě. Takhle hloupě, musím teďka trošku chroupe. Dobře, tu je fotka v Římě, hele, tak to pochopil. Jo, hele, co jsem zrovna říkal, udělej fotku, jak sedím v kavárně přesně a za mnou je Koloseum, tak to tady máme, jo. A tohle není špatný. Jo, je to blbost, ale takže kdo má splíny z Instagramu, že se nikam nedostane, tak si může udělat, nebo že se ostatní mají líp než on, tak si může udělat takhle Gucci mikinu a může si dát v Římě svoji fotku a je to. Tak jo, to je v rychlosti Gemini. Já hodně používám na výzvěcí, používáme to na automatizace. Koho by to zajímalo, tak tadyhle využívám tuto aplikaci N8N. Například minulý týden jsem dělal pěkný video, jak automaticky stahovat z Google Sheetu další věcí. Můžete se přihlásit do naší bezplatné school community. Budu za to rád, dejte tam jenom join, musíte vyplnit nějaký svoje jméno a tohleto. Ale já tam ten obsah budu přidávat a můžeme o tom debatovat. Kdo se mi na něco chce zeptat, budu jenom rád. Takže ať se daří a vyzkoušejte to. Čau.